Jako lovit bouřné husy. Příští bude tvůj vale, klidné srdce, pevná mužka. Leď rychle, zabij rychle. Zautoč z oblohy, pobíje. Podívej, vale. Svačinka, soustřed se na cíl. Půjdu za tebou, Valore. Kdo tam? Jaký Jarvan? <laughs> Valore! Kdo tam? Jaká Fiora? No tak, Valore, to bylo ošklivé. Kdo tam? Jaký Geren? No tohle opravdu říkává dost často. <laughs> Najdi mi cestu. Ptačí perspektivě se nic nevyrovná. Jsme v tom společně. Demácie se na nás spoléhá. Postaráme se o to. Buď na pozoru. Získej mi trochu času. Vál si zase chce připsat všechny zásluhy. Vždycky se najde nějaká stopa. Někdy mám pocit, že se ten pták prostě jen vytahuje. Já za nepřátelskými liniemi žiju. Drž se plánu, Valé. My demáciané nejsme snadná kořist. Demácie potřebuje hrdiny. Dím po očích. Vyklovej jim oči, Valore. Co tam z hora vidíš? Sleduje. Pohled z hůry. Ha! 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 Teď! Valore ke mně! Být tebou radši se držím při zemi. Mám přátele na vysokých místech. Poslední, co spatříš, bude Valorův stín.